Božena Němcová, babička. Vysokorodé paní, paní Eleonoře Hraběnce z Kounic, rozené Hraběnce Vorečické z Paběnic, paní řádu Hvězdokřížového, členu mnohých dobročinných ústavů a tak dále, ve vší úctě věnuje Božena Němcová. Vysoce urozená paní je způsob, když milého z domu provázíme, že mu dáváme na cestu sebou požehnání i já, posílajíc do světa dítko, prostinké to dítko mé fantazie, žehnám je, vtiskujíc mu na čelo jméno, jež odedávna národu milé a vážené bylo. A nyní ctěné je, co jméno příznivkyně lidu, podporovatelkyně všeho, co dobré a krásné, jméno vaše šlechetná paní. Nevím pro ně lepšího požehnání. Dávno, Dávno již tomu, co jsem posledně se dívala do té milé mírné tváře, co jsem zulíbala to bledé líce plné vrázků, nahlížela do modrého oka, v němž se jevilo tolik dobroty a lásky. Dávno tomu, co mne posledně žehnali staré její ruce. Není více dobré stařenky. Dávno již odpočívá v chladné zemi. mě ale neumřela, Obraz její odtisknut v duši mé s veškerou svojí barvitostí a dosud zdráva zůstane, dotud bude žít v ní. Kdybych štětcem mistrně vládnout znala, oslavila bych tě milá babičko jinak, ale nástín tento perem kreslený nevím. Nevím, jak se komu zalíbí. Ty jsi ale vždy říkala, není na světě člověk ten, aby se zachoval lidem všem. Dost na tom, když se najde jen několik čtenářů, kteří o tobě s takovou oblibou čísti budou, s jakou já o tobě píšu.